Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Takže, šmoulové moji, já půjdu hledat divoučka. Už jednou se mi ztratil, po druhé se to nestane. Ztracený není jenom on. Podívejte, co jsem teď našla. Šmoula ta odešla za divouškem. U všech šmoulů, musím si pospíšit. Divoušku! Divoušku! Šmoulí brýličky, je to tu strašidelné. I za denního světla. Ano. Nechte toho, kdy už se přestanete konečně bát. Divoušku. Zaplač, Moula, dobře, že už jsi tady. Ne, ne, my už se do vesnice nevrátíme. Budeme žít tady s tebou. Dovolíš nám to, viď? Mocnejíme a máme velkou sílu. Hurá! Pospěš si, Fuku, nemáme na to celý den. Dejte pokoj, Gargameli, kam to vlastně jdeme a jaký máte plán? Co je to tady za poch? Je to sladká vůně úspěchu, podívej. Dechtová jáma? Samozřejmě, s pečetím osuč moulů dechtovým vulkánem. Ale moje kouzelná látka se musí vylít přímo do středu jámy. Jak to chcete provést? Uvidíš, jen co vyložíme tenhle vozíček. A to je nádhera. Vysoké stromy, svěží vánek, křišťálově čistá voda. Co si víc ještě přát? Možná hrneček. Jau! Sleze mě, pustě! Ale Čiloune, to byl jenom hladový rak. Když už jsme u toho hladu, něco bych pojet. Je to jasné. Já myslím, že nás zve na nějaké přírodní dobroty. Že by to byla ta dobrota? Až moc přírodní dobrota, nezdá se vám. Tak to nám chybělo, prima. Tak dost, přece si nenecháme pár kapkami zkazit. Pěkných pár kapek, Šikulo. Nádherný domeček, divoušku. Co říkáte, přátelé? Jo, vážně perfektní. Nábytek taky mohl být trošku lepší. Hele, a na hraní tady taky nic nemáš. Čím se vlastně vůbec bavíš? Jo, zábava, jako je třeba šmoulobal nebo šmoulí schovka. Tohle že je zábava. Asi ano, když se na to zvykneme. Jenomže na tohle si asi já nezvyknu. Já taky ne. Chci zase zpátky na zem, kde se cítím. Pánové, to byl šupeč. Jo, přežili jsme to díky tomu keři. Něco vám řeknu, tenhle keř je nejspíš jedovatá škumpa. Jedovatá škumpa! Těsně to světí. A
jen klid, Sašetko. Divoušek má jistě proti tomu nějaký přírodní lék. To určitě. Jdu do vesnice pro nějakou mastičku. Počkej. Jdu s vámi. Snad se nechcete vážně vrátit. Vždyť je to teprve začátek. Těším se už do Šmoulice jako blázen. Tak si jděte. Je mi to fuk. Ale prošmoulujete nejlepší šanci svého života. Ano, zůstali jsme tady jenom ty a já. Nemáš na to svrbění nějaký lék? Divoušku, Šmoulata, ozvěte se! Šmoula Porte, je to jak hledat jehlu v kupce sena. Máme Šmoulata, ještě, že jsem vás našel. My jsme taky rádi. Ano, nemáš s sebou něco proti svědění. Tu máte. Zaplať, Šmoula, hned je to lepší. Ano, ale spokojený budu až teprve v našem šmoulím domečku. A kde máte Šikulu? Bude žít s Divouškem. Je to jeho přání. Bez něj se nevrátíme. Ale tatko, Šmoulo. Promiňte, Šmoulata, ale musíme najít Divouška i Šikulu. Prostě musíme. Po té vodičce z bylinek to svrbění přešlo, jenomže přitahuje spoustu komárů. Poslyš, Divoušku, na to, že nikam nespěcháš, toho strašně nachodíš. Jasně, jasně mě to baví, myslím. Šmoule, zneužívám života. Šmoulata budou litovat. Jsme pod širým nebem, svobodní, přírodě a v divočině. Au. Jsem připraven tě spustit. Ne, neopatrně, jo? Já dobře vím, co dělám. Co? Nejde to. Vůbec to nejde. Tak, Fuku, takhle to asi stačí. To doufám. A teď pozor, vypust mou kouzelnou látku. Dobře, Gargamely. Honem, mě vytáhněte. Asi se to porouhalo. Gargamely, co se to děje? K čertu. To je mizera. Funguje to strašně rychle. Já vám ukážu, Gargamely. Jen se na to podívej. Dehet zaplaví celý les a zničí všechno široko daleko, včetně šmoulí vesnice. Slyšel jsi to? Musíme je varovat. Co se to děje? Katastrofa! Tohle je konec světa, s Bohem, přátelé! Nepanikařit! Kloumák je s vámi! Panikařit! Šmoulinko, to já mám strach. Tímhle směrem šel přece taťka Šmoula hledat Šmoulata. Tohle je strašné. Je to mnohem horší, vidíte? Šmoulata, utíkejte. Rychle na ty kameny! Šmoulata!
Jestli to bude pokračovat, zaplaví to vesnici. Je to Gargamelova práce, taťko Šmoulo. Jak to zastavíme? Potřebovali bychom se dostat na vrchol skály. Uvolnili bychom lavinu kamení a ta by proud odvrátila. Je to moc příkré, to asi nezvládneme. Perfektní, podívejte na něj. Taťko Šmoulo, podívej. Rychle, mé divoké šmoule, honem! Proud směřuje jinam, má šmoula, ta vesnice je zachráněna. Proč se směješ? Jen tam si vzpomněl, kdo tímhle směrem bydlí. Fuku, s těmi mrňavými šmouly bude za chvilku amen. Co je to za rámos? Oh, ne! Co se děje? Neotvírejte! Je! Rychle, nahoru komínem. Dobrý, Gargamely, máš další velký úspěch. Šmouly nechci ani vidět. Tak, milý divoušku, zachránil si vesnici a proto ti uděluji šmoulí čestnou medaili. Hurá! Ta je na ozdobu, vidíš? Byli bychom šťastní, kdyby ses rozhodl žít tady s námi. Jistě. Kdyby ses zůstal, poradím ti, jak o sebe pečovat. A já bych ti ušmoulil pěknou garderobu. Já, Šmoula Koumák, tě osobně naučím číst všechny své slavné citáty. Chápu tě, mé divoké šmoule. Tvým pravým domovem je les. A já jsem zjistil, že mým pravým domovem je šmoulice. Ale rád bych tě zase brzy viděl. Přijdeš na návštěvu, viď? Papa. Jej se pěkně, s Bohem! Nemám rád, s Bohem! Já taky ne!